Koukejte, zdarec lidi, já vás vítám Rošvera, dneska to je 4. díl ze série od začátku. Doufám, že se vám to jen videjko bude líbit. Teďka jsem točil asi 10 minut, 10 minut vlastně, protože jsem zapomněl aktivovat můj program, kterým natáčím. A automaticky se ten záznam vypnul, bylo tam kování tady toho náramku, vyšel na +8, dvakrát propnul na +9. A jako fakt nice, no, doexpil jsem tam level 30, takže teďka to bude video jenom z rybaření a jako nevím, co tady potom ještě dělat, jo. Jako nasral mě to hodně, že vlastně to nemám ten záznam, jako je, protože nahoře by bylo to logo, že jo, bandicam, a to prostě nechci. Takže možná tam hodím, jakože uvidíme, jestli tam nehodím jenom záznam z toho kování nějaké, jo, přibližnej. Ale zase se mi nechce srát jako odstraňováním toho loga, protože to je 5minutová práce a já dneska spěchám, takže asi to jen tak jakoby tam hodím, ústřižek z toho, možná teda jo, možná fakt pokud nebudu hodně moc spěchat, ale tak nějak vám řeknu jakože informace o téhle sérii, jak to bude pokračovat dál. Rozhodl jsem se teda následovně, jo. Dneska vyjde tady to video, večer zase tak nějak kolem 6. 7. Spíš 7. je 5:18, takže kolem 7. Dneska vyjde to video, zítra vyjde další video, ale už to nebude z téhle série, bude to vlastně normálně video z opičí, z vara. A v sobotu vlastně vyjde zase video z tady toho, ale natočím si ho už zítra. A bude to vlastně video z toho, kde vám ukážu, kolik jsem tak nějak vlastně vydělal. A prostě ukážu vám můj shop, vlastně kolik jsem tam jakoby nastál hodin, tady taky, kolik prostě mám nahráno, jak vidíte mám 2703 hodnost, jo. Jako fakt jsem se snažil to hrát docela dost a docela jsem měl i štěstí, mám tady 11 mega, měl jsem 16, dokud jsem nenakoupil ingredience na tady to, potom tady mám ale na překup ještě 6 krémů na pleť, jednu bílou stuhu plus. Pak tady mám opičí vajíčko jedno, který jsem taky koupil. A vlastně, když to tak vezmu, tak jeden krém na pleť bude stát takových 800 000 kus. Já jsem koupil vlastně, za kolik jsem to koupil? Za 3 mega 10 kusů, takže to vlastně budu mít na překup jak zmrt. A ještě mám teda na shopu 7 mega, možná vám to i ukážu na konci, abyste mi věřili, že to mám fakt na tom shopu, jo. Těch 7 mega, ale mám to tam prostě, jo, a já to vím, vy ne, takže v pohodě, že mě to je nějak jedno. Děkuji vám za ohlas na minulých videích, vlastně na tom včerejším je 21 lajků, na tom předvčerejším 23 a na tamtom, počkejte, to se kouknu, to už si nepamatuju, já jsem to předtím říkal taky v tom videu, na tom je 22 lajků, na tom úplně prvním videu z té série. Takže já vám moc děkuju. Doufám, že vás to bude bavit úplně stejně i ta série za toho šamana. To taky budu točit, nebudu na to mít teda tolik času jako na tady tu sérii, protože už nebudu mít prázdniny samozřejmě. Takže bych tu sérii možná udělal i delší, ale říkám vám fakt, poradím vám jednu věc, kterou jsem neudělal já. Určitě si nechte ten lechtvar od 1 nebo od 10, od 1, co dostanete na ty 3 hodiny, si ho nechte až na level 25 třeba, protože expit z levelu 26 až 27 na louce do levelu 30 s 0% má na exp je normálně takovej trash, že to není ani možný, normálně jsem to expil třeba nejdýl. Kámoš teďka říkal, že XP na 75, ze 72 na 73 mu to trvalo kolem 2 hodin, jo, přibližně, 2 hodin level. Mě tady trval z levelu 28 na 29 hodinu a půl taky, jo, to je úplně boom. Samozřejmě, kdybych měl lepší věci a byl bych třeba na Bo nebo na orcích, tak to je samozřejmě lepší. Ale já prostě nechápu, jak to může trvat takhle dlouho, jo. Fakt ta louka, na té louce už se to explo hrozně blbě, na tu 30, víte jak. Natáčíme nějaký jenom 4,5 minuty. Potom se možná ještě můžeme jít kouknout, můžu se jít teleportovat, můžu, malá ryba, tak to ani nebudu chytat. Můžeme se jít kouknout do bakry, portnu se tam. A můžeme se jít kouknout na metinu 25 až 30, jako 35 dám taky, ale už to pro vás bude horší, možná si i vyzvednu, ty vole, fuj, nechutný, jak jsem to otevřel, kde to je tady zbraně pro mladé hrdiny, tak dále, trhač duší, no jo, to bude randa, ale ještě s tím budu sekat jak prase, tyjo, rychle, násední, ne, na tady tu mrtku ne, tady na to, na tady toho.
Na tady toho zmrdáka chci. Jinak chtěl bych poděkovat kamarádovi, že mi ho dropnul. S tím klukem se bavím fakt jako dlouho. Je to zabiják mrtě. Takže je Metin 30, tak to normálně jsem rád. Já bych tady to rozbil, ty vole. No, otevřeme ty 3 ryby, jestli nám padne třeba, no to říkám, vole, víte, jak prostě mušle ze 3 ryb, takže máte 600 000 místo 150. Možná i 800, uvidíme, za kolik to prodám, docela nice, beru tomu 400-800 krikikem, dobrý, můj mluvit docela. Vlastně, jako ještě mi docela teda dávají, ale jenom ty lučišnice, jo. Tady ty už si dám úplně v klidu, nevím, proč jsem tam toho nezabil, třeba jsem úplně dilino. Takže běžím k němu. Tak, zabili jsme ho, pohoda. Jo, tak jako, jo, aha, dobrý, já si říkám, proč mě jako berou třeba. A kde mám třeba elíky. Tam dám tyhle, aby mě nezabili. Jo, aha, já už je nemám tady, no, jo, mám tady, dobrý ještě. Tak, hodíme si, já jsem dneska nějaký zmatený úplně nejvíc třeba. Jo, ty metiny jdou teďka docela hodně rychle dolů, jak jim beru o 100 víc, tak to je hnedka znát prostě, no. Fakt mě sere, že nemám ten záznam z tamtoho videa, ale tak co. Tady to video teda nebude tak dlouhý jako ty předešlý, bude to mít maximálně třeba 15 minut. Uvidím, nějak to zedituju, běž do prdele. Nějak to, hej, jo dobrý, on si jde sbírat yangy, tam mi to vlastně dneska sbíral taky, na louce. Se sekám nějak rychle, jasně, já sekám hodně rychle, jenom kvůli tomu to. Pojď, knížka, tak, hop, bum. Jiskra, tak nashledanou, pane Jiskro. Běžíme dále, hopla, hopla. Metin nikde, Metin žádnej, to kdybych tu mušli otevřel a padlo mi z ní třeba bílá perla, tak to bych jako třeba nemohl úplně už. To by normálně bylo fakt jako mrtě randál by to bylo, kouknu se, jestli tady není nějaký Metin, páč, tady jsou taky vždycky. Tak vždycky tam jsou, ale teďka tam nebyl. Já jsem měl i brnko se spěchem, tak to jo, no, tak to je v pohodě, jak ani nemám ZBčka, nepotřebuju ZBčka, na co ZBčka? Vidíte? Ta holka si toho nevšimla, tak pšt, doufám, že to neví. Neví to, dobrý, tak. Jdeme to sekat, pohoda, 400, můžu se jít klidně vysrat teďka, prostě klídek, jo. Doufám, že ten mikrofon bude v pohodě, protože se mi s ním něco stalo. Jako vůbec nevím, co s ním bylo, ale bylo s ním něco, co mě fakt jako hodně nasralo. No ty vole, tak. Sorry, já normálně natáčím video a koukám se u toho ty vole na Instagram. Jsem takový dobrý youtuber, si myslím, docela magická semena 36 kk rychle. Jo, to je tamto na vylepšování, vodka třeba a tak. Nevím, na co to je ještě jinýho, jo, ale vím, že na vodko to je. Tyjo, 800 kritikem to už je docela v pohodě, tyjo, mít tady Sherpu, Porkyho, Alchu, tak to bude hnedka lepší, si myslím. Ale tak to by bylo všude lepší, že jo. A jinak bych vám potom poradil, jak vydělávat na levelu 30 až 35. To by bylo určitě jít do chrámu a dropovat tam úlomky, anebo klidně i tady v bakře, ale to si budete muset poprosit někoho, ať vám dropne zlodějky, protože bez zlodějek to tady dropovat, tak to je třeba nejhorší. Ty vole, jak mám zase, jak tady je zase nejvíc, tyjo. Ty vole, dobrý, dávám to všechno v klidu, nic mě neberou. Tak. Tyjo, dám ještě dneska dobrý, ty vole, snad normálně. No teda já potom budu asi jenom rybařit, jo. To jak mám hnedka 7 bodů, jak jsem to udělal, ty vole, já jsem tak dobrý rybář, tyjo, že to není ani možný. Jako rybaření mě dřív bavilo fakt jako mrtě moc, normálně jsem úplně nejvíc tryhardil rybaření, já jsem byl nejlepší rybář na serveru, si myslím. A fakt jsem u toho jako seděl třeba nejdýl a vydělal jsem si tak 30 mega a byl jsem z toho hrozně moc prdeli, jako jo, že jsem si fakt jako viděl svoje money, jo, prostě tyho yangy, úplně nejvíc yangu jsem měl, jo, třeba asi 20 mega a vůbec jsem to prostě nechtěl utratit, ty vole, potom mě okradli, protože jsem byl dilly, no, fakt jako já jsem byl úplně vypatlaný, když jsem byl malý, ty vole, jestli víte, jak jsou takový ty stránky, tak tyjo, tak když nebylo 10, prostě jak jsem se tam přihlásil jednou a prostě jsem se úplně snažil odlognout, ne, neukradeš o těch 20 milionů. A tady prostě dám teďka 20 milionů, ani ne za 2, za 3 dny, jo. Teďka jsem ještě utratil 5 mega za to, tyjo, že si vylepšuju tady ten náramek, tady plus 7 má cenu, tak 10 mega, ale to je stejně v pohodě, jako jo.
furt jsem na tom vydělal ještě, jo, ale já ho teda prodávat nebudu, protože někde mám asi 50 pergů, jakože z těch truhel, takže až skončí Alensa série, tak si ho hodím na hlavní a prostě ho vylepším, jo, a prodám ho za 50 mega, jeden další plus 9 už mám prostě, takže jako si myslím, že to bude v pohodě, takže budu mít 100 mega jenom za náramky a 50 mega jen tak zadarmo, nebo vlastně 100 mega jen tak zadarmo, protože tam ten jsem taky jasně jakoby nekupoval já. Vodní vějíř, docela pěkný drop jako dneska se daří. Aha, tak tebe debílku, na tebe kácím z vysoká hezky. Koukneme se, jestli tady není metin do 35, ale je tady brutální specoš, tak třeba nám padne FMS-ku, s tím nepočítám. No jo, ty vole, tady někdo zemřel podle mě. No jo, ty vole, FMS-ka jak vyšitý, 58%, 12 inteligence, 10 průnik, 10 kritik, takže top. Tady jako většinou bývají metiny 35, jo. Ty vole, jo, normálně dneska nějaký štěstí. Padla mi mušle akorát teda až na ten záznam, no první, no, mám jako smůlu jak zmrt, že jsem už prostě mohl mít natočený video, už jsem ho mohl dávno stříhat a takhle vole ho teďka natáčím nějakých 11 minut, takže zničím tady ten metin a potom ještě možná něco projedu a konec, jo. Dneska to video je fakt záživný. Ale mohli bychom na tom dát 20 lajků. Doufám, že sám tohle videjku bude líbit úplně stejně jako ty předešlý. Jako byl bych víc nahypovaný a hlavně bych jako to líp komentoval, kdybych nebyl nasranej z toho, že se mi ten záznam vypnul po 10 minutách. Jako to mě nasral fakt jako mrtě, protože vemte si, že natáčíte 10 minut a najednou prostě boom, čus, ahoj. Musím si najít jiný program na natáčení, jo. Jakoby já mám stáhlý OBSko, ale nevím, no, nechce se mi do toho. Ale uvidíme, všechno už mám stáhlý, jo, mám stáhlý OBSko, mám stáhlý Audacity a jako určitě ten zvuk by byl lepší z toho Audacity. Ale mně se to prostě nechce dělat, jo, já nevím, já jsem na tady to hrozně línej, ty vole. Neříkám, že na nic jiného nejsem línej, jo, ale na tady to jsem fakt jako mrtě extra línej. Hele, tak ahoj, tečko, tak já ti tady ukradnu jeden metin. No jo, chlope. Když jsi zničil tam ten, tak ti ho nechám stejně, kdybys nelezl bych ti do toho metinu, prosím tě. Kluku jeden ušatá. To je jasný, že já takový nejsem. Já nejsem takový zmrďák, který vylezl lidem do metinu, ale čumte, on mi do něj vleze. Já jsem to říkal. Ten frér úplně mrťák a auru si nenasadí, ty vole. Ne, já jsem hrozně klidný a kurva, jsem chcípnul. Ne, já jako takový lidi mám jako hrozně rád, který lezou do těch metin. Tak já jsem přišel, no aha. Ty si jeden a druhý. Na to ne. Tak, všechno vyřešený, já jsem klidnej, můžu tohle video s klidem ukončit. Myslím si, že úplně jakože dneska je jako hrozně klidný video, třeba naštvaný jsem jako nějak nebyl, myslím si, že je úplně chill. Doufám, že se vám tohle video líbilo, vím, byl jsem takovej hnusnej dneska na tom videu, což jako jsem furt, ale to vy nevidíte, že jo. Ale prostě omlouvám se, že dneska to video bylo takový nezáživný a prostě ani nebylo nějak zábavný, jako nevím, jestli moje videa jsou zábavný, že jo, ale určitě se o to budu pokoušet u toho mixtapeu, jak jsem říkal, ten začátek minulého videa byl fakt jako joke, úplně největší. Ale příští měsíc se máte těšit na můj edit v Sony Vegasu, protože jsem se to učil dřív, teďka jsem to docela teda jako zapomněl ty efekty, jaký se tam přesně dávají, ale jako myslím si, že to bude v pohodě, jo. Dám tam ty černý okraje, víte jak, aby to mělo PvPčkařský úplně největší efekt a budeme ničit celý námko, OK? Tak jo, já se s vámi loučím, uvidíme se rož videa, zatím čau čau.